Nazar bobásci! Takže dneska se nacházíme v dílně u Rosti Čapka, kterých 50. výročí Banjo Jamboree postavil tady ten parádní nástroj, který si budete moct vydražit a tím podpořit festival Banjo Jamboree v Čáslavi. A teď vám ukážu, jak ten nástroj super hraje. Teda, pokusím se o to. Ha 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 ha!